Ahoj, dneska bych vám rád ukázal takovej Fauceto mining. Je to úplně jednoduchý, jediný, co k tomu potřebujete, je bitcoinová adresa vašeho walletu, vaší peněženky, kterou vložíte sem, dáte login a to je asi tak všechno. Tady na levé straně se vám skládají vlastně nějaký drobný bitcoinky. Vidíte, když dosáhnete v tom levelu 1200, což je maximální kapacita tohoto vašeho úložiště na tom prvním levelu, tak si to takhle pěkně převedete do balancu, zadáte kapču a veškerý bitcoinky se vám hodí tady do vašeho balance. Pokud se vám nechce moc opisovat tu kapsu a chtěli byste vydělávat víc, tak můžete ten svůj účet upgradenout na level 2. Se vám ta kapacita zvýší na tuhletu hodnotu, to znamená, ten zásobník se bude plnit, dokud nedosáhne tyhle hodnoty, a tohle to vyděláváte za minutu, maximálně měsíčně 0,3 bitcoinu. Ten upgrade stojí žádná celá 0,5 bitcoinu. A takhle to jde dál, můžete upgradenout na level 3, na level 4, na level 5, na level 6, na level 7 dokonce. A poslední je diamantový mining, to je level 8. Za pouhých 100 bitcoinů získáte tohleto za minutu. 25 bitcoinů je kapacita tohoto vašeho zásobníčku a maximálně měsíčně můžete vydělat 1088 bitcoinů. No, není to krása. Takže tohleto jsou ty upgradey. Upgradeovat nemusíte, můžete těžit úplně takhle jednoduše zdarma. A vlastně pokud byste chtěli upgradeovat, musíte si sem poslat peníze, nebo si to upgradenete z těchto výdělků. Peníze se posílají tady, kliknete na depozit, vyjede vám nějaká bitcoinová adresa, na kterou to pošlete. Ty bitcoiny vám budou připsány po první konfirmaci. Minimum vložení je 1/10 bitcoinu, teda 1/10 bitcoinu, pardon. To samý pro výběr, minimální výběr, jak je psáno, ale no tak, minimální výběr je taky 1/10 bitcoinu. Pokud to bude víc než setina bitcoinu, tak je to okamžitě vám to je přepsaný. Pokud je to míň, tak ten výběr bude trvat 24 hodin, takže tohle je minimální částka, kterou můžete vybrat, poslat si na ten svůj wallet, a vlastně pokud si pošlete částku menší než je ta setina bitcoinu, tak ta výplata bude trvat 24 hodin. Pokud si pošlete částku větší než je ta setina bitcoinu, tak to bude instantně, to znamená okamžitě. Další zajímavá věc, která toho je EFI program, kde si získáte, pokud získáte nějaký refi, tak vlastně budete mít 20% z jejich výdělku. No a to je asi tak všechno. Takže počkáme, až se nám to krásně naplní, nebo nemusíte čekat, prostě kdykoliv vás to přestane bavit, tak si tady kliknete, opíšete kapču, pošlete a všechno se vám pěkně převede do toho. Tak jo, tak hodně štěstí s tímhletím zajímavým faucetem a zase někdy.